Kopačky a zlatokopky je titul, který vydalo nakladatelství Brána a autorem je Milan Macho. Já vás vítám mezi námi a děkuji, že jste přijal nabídku si s námi o této knižce a nejen o ní pohovořit. Já jsem to tak počítal, je to zhruba asi 12. nebo 13. vaše kniha. Z nichž většinou jsou monografie sportovních osobností, většinou fotbalistů. Toto je román, tak bych se vás na úvod zeptal, jak se vám psala kniha, kde jste nebyl vázán tolik fakty, ale mohl uplatnit i svoji fantazii a fikci. Jaký v tom byl rozdíl? No tak především právě proto, že jsem napsal už hodně knížek ze sportovního fotbalového prostředí, které se dají nazvat literatura faktu nebo biografie, některé byly historické, jako Zlatá kniha fotbalu a tak dále. Tak jsem najednou, mě popadla taková chuť, že bych si chtěl napsat zase něco jiného, že bych si chtěl napsat beletrii, kde, jak sám říkáte, nejsem ničím vázaný. A protože jsem v podstatě dělal celý aktivní život sportovního novináře, který se zabýval především fotbalem, tak se nabídlo samozřejmě udělat román z fotbalového prostředí. Musím říct, že tohle je už druhý můj román z fotbalového prostředí, že první se jmenoval Fotbal v drápech smrti a tohle je vlastně druhý, ten vyšel také v Bráně před 2 roky. No, rozdíl je v tom právě ten, že u toho románu můžete prostě pustit fantazii úzdu a můžete v podstatě si ten příběh vykonstruovat tak, jak sám ho cítíte. Samozřejmě, že jsem čerpal ze zkušeností, které jsem nabyl jako sportovní novinář, ale prostě je to fantazie a je to upřímně řečeno příjemnější psaní. Vy znáte důvěrně fotbalové prostředí, takže jste měl z toho čeho čerpat. A je v tomto románu něco, o co jste se opíral skutečně v realitě? Já bych řekl, že jako ten příběh je celý smyšlený, ale je pravda, že některé okamžiky, některé střípky, když píšete, tak se vám vybaví, že vlastně jste se s nima už někde setkal v té praxi, v realitě, takže to vás jako svým způsobem obohatí. Ale musím říct, že ten příběh je v podstatě od začátku do konce smyšlený. S tím, že ty reálie v tom zákulisí fotbalu jsou nebo hodně se blíží skutečnosti. Vy popisujete taková temná zákoutí kolem fotbalu, v zákulisí fotbalu. Myslíte si, že jsou typická právě pro fotbal, nebo byste klidně mohl zvolit i jiné sportovní odvětví, kde by se něco podobného odehrávalo? No, přiznám se, že bych se nerad pouštěl do nějakých spekulací, ale myslím si, že fotbal zdaleka není jediným sportovním odvětvím, kde se nějakým způsobem podvádí, kde se prodávají zápasy, kde se uplácí rozhodčí. Naštěstí si myslím, že na rozdíl od třeba řady individuálních sportů, tady není ten strašák dopingu tak velký, jako je v těch individuálních sportech. Takže já si myslím, že tam zase spíš by bylo takovým tématem podvádění prostřednictvím drog. Komu byste ten román doporučil? Je jenom pro sportovce? Já si myslím, že zdaleka není. Tam ten román, to jsou v podstatě lidské příběhy, které jsou zarámované do prostředí fotbalového, ale ty jednotliví aktéři toho románu žijí samozřejmě všichni svůj normální soukromý život. Takže já osobně se domnívám, že to zdaleka není nějak úzce vyhraněno pro čtenáře sportovní. Dokonce si myslím, že je to vhodné i pro ženy, že si tam docela je tam láska, je tam sex, takže si tam počtou i ženy, které teda netrpí předsudky, musím říct, protože jsou tam v té knize i některé erotické scény. Vy jste vlastně celý svůj profesní život zasvětil sportovní publicistice
a vyloženě fotbalu asi nejvíc. Takže můžete srovnávat takové ty zákulisní praktiky dřív a nyní. Mění se něco, nebo je to pořád stejné, že se tam dějí takové věci, podvody a prodávání zápasů a podobně? Já si myslím takhle, já už jako aktivní novinář nepůsobím několik let, takže do toho zákulisí úplně 100% nevidím. Ale samozřejmě, že se za tu dobu změnilo především to, že pokud se nějaké podvody dějí, tak je to úplně o jiných penězích, než to bylo před, já nevím, 10, 20, 30 roky. Ale na druhou stranu musím říct, že mám pocit, že je toho snad trošku míň v tom fotbale, ale rozhodně bych si netroufl říct, že to zcela vymizelo a že to neexistuje. Je to pořád. A v čem vidíte ten pokles? Je to daný osvětou, nebo ty aktéři mají větší strach, že budou odhalení? Já si myslím, že je to obojím, že dneska jsou samozřejmě ta média dotěrnější, než byla před těma 30 roky za komunistů, a myslím si, že je to trošku i osvětou. A další věc je ta, že dneska jsou ti profesionální fotbalisté opravdu velice dobře placeni, takže kolikrát si rozmyslí, jestli vlastně se mají do nějakého podvodu pouštět, jestli jim to stojí za to. Vy, když jste se chystal napsat nějakou monografii o významné osobnosti sportovní, tak vlastně úspěch té knihy už byl předurčen tou osobností, jak je známá, kolik má fanoušků a kdo si tu knihu přečte. Nicméně pak teda záleželo na formě zpracování, což už byla vaše záležitost. Když byste se měl takhle ohlídnout, na koho rád vzpomínáte, která osobnost se vám dobře popisovala? No tak já jsem vlastně jednu z prvních knih, kterou jsem napsal, byla o fotbalovém trenéru Václavu Ježkovi. Tu knihu jsem psal zajímavým způsobem. On byl v tu dobu ve Švýcarsku, trénoval v Curychu a jeho manželka, která jezdila čas od času do Prahy, tak mi vždycky přinesla namluvené kazetky, které jsem si nechával přepisovat. A potom, když Václav Ježek v tom Švýcarsku skončil, tak jsme to dopisovali jednak formou rozhovoru, protože to bylo napsané tak, že tam jednak plynul děj a mezi tím byly na určitá témata rozhovory. Takže to jsme potom dělali s Václavem Ježkem dodatečně. Takže na to vzpomínám velice rád a musím říct, že vzpomínám velice rád i na setkání s brankářem Jaromírem Blaškem, s kterým jsem dělal taky jeho biografii, a to byly docela příjemné setkání. A máte v plánu udělat podobnou knihu s nějakým dalším fotbalistou? Láká vás někdo? Musím říct, že teď momentálně nemám nic takového v úmyslu. Mám spíš v úmyslu pokračovat v psaní beletrie. Spíš zase mám pár nějakých myšlenek a asi se vrhnu zase ještě na psaní román. Já nepochybuji opět, že to bude ze sportovního prostředí a opět ze zákulisí fotbalu. Nejsem si tím jist. Já mám právě teďka momentálně takový pocit, že bych chtěl napsat takový trošku generační román. Takže určitě se tam to sportovní prostředí objeví, ale spíš by to měl být román takový, kdy člověk najednou cítí, že by se chtěl vypovědět z toho, co v životě zažil. Takže spíš to bude generační román. Já vám přeji, abyste měl stále svěží nápady a hodně tvůrčích sil a budu se těšit, že se opět někdy uvidíme nad vaší knížkou. Děkuji. Já vám děkuji za pozvání.